teď natačím. Zuza. Pak tohle je naše Zuza a to je její neoholená noha. Ukaž. Ano, pod paží tam máme taky něco. Ukažme i na zádech, tam vidíme, to ukaž, přiblížíme si to hezky. No. Nějaké to ochlupení tam je. Máme Hanku. A je úchvatné brýle. A zamávej nám, Hani. Máme Páju, která si prohlíží a von. Tak ale ještě já jsem tady. Jinak ta justiniánské vlády, ta byzantská říše dosahuje největší slávy a největšího vrcholu. Tak mám přiblížené, ježiš škotky. Více či méně úspěšně odolává nejrůznějším nájezdům, počínaje Avary přes Slovany, Peršané, Arabové, čili odolává nájezdům